všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstíčka, zdravíčka, kamarádů, lásky a hlavně na vysvětlení samé Janičky. Děkuji. Není zač. Já půjdu na konec. OK. Hodně štěstíčka, zdravíčka, všechno nejlepší k narozkám, samé jedničky a hodně přátel. A lásky. A štěstí. A všechno možné. A se ti splní všechny tvé sny a přání. Děkuji. Tak, všechno nejhorší k tvému svátku, jemu narozenin. Všechno nejhorší k tvým narozeninám, samé pětky na vysvědčení a hlavně hodně nepřátel. A ať se ti nedaří a ať se ti nesplní ani jedno tvé přání a ať jsi chudá, až vyrosteš, ať bydlíš pod mostem. Doufám, že se toto přání splní. Hodně štěstí, nebo mám říct, hodně neštěstí.